the 48 races held at Spa between 1950 and 2015, the race winner has only started from pole position on 16 occasions. Qualifying yesterday may have set the order for today, but expect the unexpected here at the Belgian Grand Prix. As the saying goes, of course, anything can happen. And you know what? It usually does. So here we are once again at Spa-Francorchamps, with 19 corners, 9 to the right and 10 to the left, and a lap distance of 4.35 miles. An average lap speed in the dry here is around 145 miles per hour. It's a very quick circuit indeed. Joining me for today's race once again is Anthony Davidson. Let's talk briefly about Carlos Sainz. As ever, the threat of unreliability is never far away, and indeed they'll be starting out of position today due to a power unit component change. So it's going to be a difficult task to move forward from there. Everyone has to deal with penalties or reliability issues from time to time throughout their career. You just have to suck up the pain and get on with the job at hand. Today isn't about performing a miracle to put the car back where it should be. It's about effective damage limitation. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. Daniel Ricciardo starts from pole position today. Sergio Perez lines up alongside. Looking down the rest of the grid, we have Vettel, Hamilton, a Ferrari, and Verstappen, Bottas, Ocon, Leclerc, and Fernando Alonso, Hülkenberg, Gasly, Kevin Magnussen, and Van Dorn, Grosjean, Sainz, Marcus Ericsson, and Brendan Hartley. Sirotkin and Lance Stroll rounds off the grid. Now it's almost time to lights out, so let's go down to the track. Okay, remember to brake early for turn one, as the pack's gonna bunch up. There's plenty of runoff if things get too close. Zdravím vás, já jsem F261 a dneska vás vítám u 13. závodu 7. sezóny mé kariéry v F1 2018 za Scuderi Ferrari. Přestěhovali jsme se z maďarského Hungaroringu sem do belgického okruhu Spa-Francorchamps, nejdelším okruhu kalendáře. 7 km dlouhá trať. A budeme už do skeců. Zkusím ten pozadu Lasos. A na brzy se dostávám. Na zelí kontaktu se svým týmovým kolegou Sebastianem Vettelem. Na třetí místo. Tady se na dvojice Oruš Reydilon. Ale za mnou žil tady Bottas. Sebastian Vettel se musí bránit útoku Maxe Verstappena. Koří na plný dvou pozicí bez změny. Ty vole, tak teď se to tady totálně posral a ztrácí prozatím sítě vítězů. Tak potom jsem to tady šikovně zablokoval. Teď zvláčím on. No Ricciardo už podjel Perezovi, naopak já s Bottasem ho dojíždíme. A tady zkusím na brzdy. Byl tam kontakt. Ale jsem před Perezem. Ricciardo troška ujel. We're approaching the pit window. You'll be on the softs. A Ricciardo teďka můj největší soupeř. Protože je jenom jeden bod za mnou.
Hamid u Raydronu. A Pesto tady... Kontakt! No tak virtuální safety car, tak tohle se teda nepovedlo. Musí nechávat místo Pézovi a taky Bota se toho snaží využít. A už tu tu dvojici dojela, dojí také Fetus Verstappenem. Žutá? Co se stalo? Green flag. Green flag. We're racing again. DRS is now enabled. Will be available to use when you are within one second of the car ahead. DRS zone. Mělo se roztočil. Tak nebo tak už je ke mně více nalepený. A využije Bottas se... Check your MFD for a new strategy option. Kontakt s Valtterim Bottasem. Got that? That looked bad. Are you alright? Let me know you're alright. A new strategy is available on the MFD. Okay, copy that. Tak jo. Okružuji zajet do boxu okolo dří. Fantastic. Two cars at once. Nechápu, že to chválí, že hej. Co to se bránil? No pak Pérez se hodně propadl. Děkuji po tomhle útoku do Bastofu, došlo ke kontaktu, tak silnému. Jepre ztratil kus ze svého předního křídla. A okamžitě se propadá, už vlastně nebo šádla letenka žlutá. Někdo odstupuje. A je to Mercedes, konkrétně Lewis Hamilton. Tak Lewis Hamilton by nevyšel start do závodu tady. Tak co se... Mějí Bottase. Ale chápu, že... Hamiltonovi tentokrát selhal Mercedes. Utrvá jeho Mercedesu. A ta jedna. A do boxu také zajíždí jeden z Renaultů. Do paketí Renaultů je to Nicole Kimmer v boxe. See these tires through to the end now. Okay, slow down, slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace. Já jsem si to schválně zpomalilo. A smyk! We're going green. Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. A zase Raydelon.
safety car is ending. Maintain your pace until the green flag. VSC ending. Wait for green. Teď se může předjíždět. Okay, clear. Na trávu. On tak s trávou. Try to stay with him, he might make a mistake. He could still regain the position. Ty vole, já už se před toho dostal. A ty už jíte nemůžu ohátlit. Ty vole! Kričiano v boxech a jedna také, Valtteri Bottas. Ale má tady vyšší rychlost než Lance Stroll. Vidíme, kolik jich získám. Na Ricciardo to vždy nebude. Ale kdyby si mě také nepřipravili o pozici, když byla tady Bottasem. Bottas zde zvíří z boxu. A udržel jsem se před Valtterim Bottasem. Tady to. Teď se kontakt mezi mnou a Sirotkinem. A přede mnou Magnussen, Fandorn, Eriksson, Sainz. Protože se bojí jít za plně páté místo, ale oni musí do boxu. Ty vole, kontakt. Line that front wing. It'll need replacing if it takes too much damage. Sebastian is in the pits. Tak Sebastian Vettel v boxech. Check your. Ah. Jako z prvního křída a tady vidí Sebastian Vettel na studených pneumatikách. Okay, take it easy on the car. We can't sustain this level of damage. Tady je to tak limit. Díky DRS-ku se dostává. No, možná. Kontakt se Sebastiánem Vettelem. Tím křídla se mi teďka i Vettel křídla se mi jezdí blbě a Bottas by ho teďka zničil úplně. Ale je tu reálný safety car. Tak zajedu do boxu.
in for repairs. Box, box, box. Tak boxe, zase Sebastian Vettel. Sebastian's in for his stop. Takhle se double pit stop. On si taky mění přední křídlo. Padám. No, tím si se pochopitelně Daniel Ricciardo pochne do čela šampionátu. Teď mám toho paliva dost, můžu ho žímat. Už jsem dojel, Carlos Sainz, Alonso se hodně propadl. Tak ale už jsem dojel. Zbytek startovního pole. U Bastopu je to vždycky náročné. No, teďka prostě musím dávat pozor. Ale to spadl na 15. místo. Safety car in this lap. Let's make sure those tires are up to temperature, and remember there is no overtaking until the first safety car line. Stay in position until the green flags. Já budu mít tři kola, abych zachránil několik pozic.
nebo na 4 kola. A okamžitě jdu! Vedle Sebastiana Vettela, ten má teď lepší rychlost. Leva en rouge. Contact, c'est Sebastian Vettelem. To na tohle to mi chcete říct. A já se ještě Erik se do toho plete. Check your MFD for a new strategy option. Ty vole, ne! What happened? Let me know you're okay. Obě Ferrari se teďka sešortovávají. Tak až teď se mi povedlo přežít Ray Dillon. Můžete se nám chtěla útok už od Oruš? Přilnou... Vejte se toho rozkolo, HP 13, Gasly 14. Tak ty jsi venkem? Na Gaslyho? A tam Stroll útočí! Na Charlesa Leclerca! No tak tohle ne, tohle ne, tohle ne. A new strategy is available on the MFT. Ty vole. Check your MFT for a new strategy option. Great maneuver. You made it look easy. Žádné poškození. Tady souboj kolo na kolo s Charlesem Leclercem. A ještě si tam motal Hartley. Toro Rosso. Tak pojďme se tady podívat, tady se dvě... Se pokusí zaútočit na Charlesa Leclerca. A tady Brandon Hartley. A už tady jsme všichni tři bok po boku. No a končí to takhle. A Brandon Hartley se má dostat dopředu. On dostal smyk? Já jsme se zasekli s Leclercem a Hardy k tomu přišel jako se pík houslím a je to ta skytá Sebastian Vettel. Check your MFD for a new strategy option. Tak konečně se mi to povedlo. Celkem si jsme projet. To je ta bedička za jeho nejkrásnější kolo závodu. Já myslím, že to je svého bývaného parťáka.
To zatím tady jede, jen se strola. Pohodě, si jak to neklétali. Jedna a půl sekundy ztrácena. Rozumím na tři kola a jste v kole předposlední. Red Bulls jedou pro double. A stáhnou nás náskok o 43 bodů. Ricciardo bude novým lídrem šampionátu. A tady já už jsem častěji za Lancem Strollem. Stopu se dostávám před... Lance Strolla, zase se svoje osobní maximum. A jsme v posledním kole. Se mnou hlukem jak se Sirotkinem. Není co ještě musím vyvádět, abych mohl odjet v Belgii alespoň s jedním jediným bodem. Sirotkin mi teďka pomáhá. Ten teď špuntuje Nika Hlukemerka. Tady už je Blanche Mall. Prosím vás, opu, je to buď a nebo. Kontakt se Sergejem Sirotkinem. A odjíždím s bodem. Shame about the result, but I know you gave it everything. We'll come back stronger next time. Jasně. Brilliant stuff from Red Bull today. What a superb victory. Tak double Red Bullu. So, how exactly did they set themselves apart from the pack today? Well, I'd say it's just raw pace, plain and simple. I mean, we could sit here and talk about strategy all day. Nebýt mého stylu. Mého riskaního útoku do Vastopu, tak bych vůbec nebodoval. Byl bych jedenáctý. Musel se to prostě, bylo to buď a nebo. Ulazil jsem si sice po křídlo o Sergeje Sirotkina, ten ale udržel body. Dokonce dva, já nakonec. Odjíždí z Belgie s jedním bodem, ale ztrácím vedení v šampionátu. Pozorujeme si pohlí čtvrtý Esteban Ocon, pátý Stoffel Pardon, šestý Romain Grosjean, první Kevin Magnussen, osmý Sergio Perez, devátý Sergej Sirotkin a já nakonec beru jeden bod.
za desáté místo s Vettelem. Nejvíc jste žijeli na dvě zastávky v boxech. A mimo body Nico Hülkenberg, Lance Stroll, Brandon Hartley, Sebastian Vettel, Pierre Gasly, Carlos Sainz, Marcus Ericsson, Fernando Alonso, Charles Leclerc a Lewis Hamilton jediný, kdo do cíle nedojel. Tak. Je tomu skutečně tak. Ricciardo se posunul do čela šampionátu. Verstappen se posunul před Hamiltona, Pérez před Alonso, Grosjean před Hülkenberga, Ocon před Sainze, Fando se také posunul před Sirotkina, Hartleyho, Gaslyho a posunul se nahoru také Kevin Magnussen. A pohár konstruktorů, jediná změna je na pátém a šestém místě McLaren a Renault mají shodný počet bodů. No, ale mezi Ferrari a Red Bullem už jsou jenom 3 body. 3 pouhé body. Dále Mercedes už má velkou ztrátu, pak dá větší ztráta od Force India a pak už další týmy. Tak tohle by bylo z dnešního dílu všechno. Já děkuji, že jste se dívali a zatím nashledanou.